Čau lidi, já jsem to mám vás u nového videa. Dneska je to video z hry Minecraft. A dneska si tady zase vrátil zahrajeme Skyblock a určitě se koukej do toho konce, protože si postavíme plošinku na příšery. Ježiš, ty jsi to tady teda postavil ty stromy. Dobře, ne. No, nemůžeme tady. Kam stavíš? No, udělám ten spawner na ty zombíky. Nebo plošinku spíš. Jak moc daleko? No tak já nevím, to je na tobě. Už by mohlo tohle fungovat, si myslím. Ale musíš žel vejš, to je oblo. A sakra, jasně. Dobře. Tak já začnu asi kopat. Když můžu ti jít asi pomoct, co? Tak kolik potřeba, moc není potřeba na to, ne? Tak můžeme si tam udělat nějakou automatickou, že jo, zabíjačku. Potom. To teďka je hlavně, aby ty stromy vyrostly. Já už nemám bloky. Ale už bychom jako si mohli třeba jako za chvilku připravit meč, aspoň tady jeden. Dřevo tady máme, ne, styky nemáme. Ale dřevo tady nějaký je. Tak já udělám, jak je ten meč. Dobře. O! Už to funguje? Jo. Paráda. A je tam něco špatného, ale to co nechcem. Skeleton? Ne, je tam... Co tam je? Creeper. Jo, takhle. Hele, jako na to bacha. Jo, už tam, už není. Pavel, no, Pavel to nech k nám jako klidně dojít. Ať taky nespadne, ať máme z něj poučení. Nic, super. Nic, ale mám levely. A dalo mě to nějaký achievement, ale my tady máme rozbití, takže. Já to vrátím do bedny a já se jdu zabít, protože já nemám jídlo ani životy, ale mám levely. Ježiši, co ale jí to máš? Nevadí ani, co? Ježiši, ježiši. Jsi v pohodě? Co je? Jsi v pohodě? Já nevím, co máš za problém. V pohodě? Jo, dobrý, už jsi zpamatoval. Nějak ti nebylo dobře vypadalo. Je, já nemám krumpáč. No, tak neudělej ze všech hlavně těch půl bloky. Proč? No, aby jsme mohli máme nějaký krumpáč. Ježiš, tak já tady přidám. Zombík s mečem. S mečem dobrým. A jde na nás. Mám to zastavit? Tady. Počkej, ne, ne, ne. To dáme. Necháš to sem, jo? Dojít až. Tak taky zabije, jo? No, to je pomalu. Enchant meč. Jo. No tak, to jsi dobrý. Ne, nemá enchant meč, to jsi asi tady. Má, nemá iron, ne? Oh. Nic. Máme gravel. To dáme k čemu? Že s dvou gravelů a s dvou tráv. Ale už tam je další pavou. Ale máš tam i skeletona. Tak to bude těžší. Jo, vidím. On spad. On se za tebou rozešel spad. Aha. Takže tam můžeš jít. Ale jsou tam dva creepři. Jo, a teďka všechno jde po mně. No, to si nedělej srandu moc. Já si nedělám srandu. Bouchnu nám tady čistě a jsou hlavy. Dobrý, nebouchnul, ale pojď mě teďka pomoct. Chytnul jsem tě, ano. Pomalu, Petru. No právě, dobrý. Mám dva stringy další. Ale koukni, kolik toho tam je. Ty krásoj. Viděl jsi tam moc velký, jo? Ne, akorát. Oni ty zombíci chodí jenom. No tak ale pozor na ty creepry. Pavouci se naštěstí nedespawnujou, takže. Pozor, abychom se nehytli, když jsme třeba vedli toho zombíka. Tak já jsem tě předtím omylem hitnul. No to, to jak to dává nevím. Jako damage hodně, jakoby do stran, ten meč. Jo, jo. Neblbni. Já jsem chtěl jenom jednoho creepera. Dobře, pohodě. Chceš ho zabit, jo? Počkej, tak ho to jo. Dobře. Ty dva pavouci spadly jako. Ne, jsou tam. Jeden tam je teda. Hele, zombíci. Enderman, nedívej se. No, co s těma Endermanama? Oni zmizejí nebo ne? No já nevím, až začne pršet. Vážně? No.
A když nepršet, tak zmizejí určitě. Nevím. To je hodně dobré. Ale já si myslím, že... Je! Ne! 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 Je, jsem ve vodě. Tak takhle máme zabít ty další, nebo co? Jo, můžem. Docela v pohodě, koukej se na něj. Je, ježiš, je! Já jsem se nepodíval. Já jsem, ty jsi s tebe, ty s tebou hraje fotbal doslova. Zde nepadají žádný ty, Ender, koule. Okay. Víš, kam jdeš? Já, ty tady se naháníš creepery, já tady se zabijem s Endermanem a já jsem ztratil asi meč. Dej mi ho. Nedám, já tady mám creepery. Dej mi ho, já potřebuji to zabít. Tak já ho zabiju rukou teda, no, když mi to nedovolíš. Jo, teď jsem zničil třeba sapin díky tomu. To díky sobě. Ne, ty jsi mě nedal meč, já nevím, proč jsi mi ho nedal. Tak mi ho dej. Dej mi meč, nebo ti schodím. Ježiš, já ho mám, ten tvůj? No a tak já říkám, až mi ho dáš. Já jsem nevěděl, že mám ten tvůj. Ty jsi to zase bral. Nice, Ender Perla. Teďka to všechno pozabíme už. No ale nech, teď si mám schodil, jako. Ty jo, tři. Sovo, mrtvej. Ty jo, těch pavouků tam. No, tak už to chce tu. Ale ne, to už jsme mohli mít skoro nápustat. Počkej, oni vlastně po mně nejdou, když je teďka den. No nejdou, dokud, ale nehytneš, nevím, jestli jednoho. Nebo půjdou všichni, myslíš? Ne, to je po jednom. Tady co, mám pocit. Tak jednoho a klidně ho přines, přiveď k nám, víš co? Vedu. Jo, my už máme věci, dokonce i jednu kost už máme. To nám je teďka k ničemu, ne? No, bohužel. Ježiš, mě se zničil meč. Pomoc. Si vdělej, máme tam dost. Rychle, mě se zničil meč, potřebuji, aby se zabil. No jo, pořád. Nic. Aha. Tak dávět dalšího. Jdu. Poslední, uvidíme, jestli kdo vyhraje, ale... Dobrý, vyhrál jsem. Mám 5 stringů a 3 oka. Tak co uděláme z toho? No... Já nevím. Ten prut je dobrý. Ryby, jídlo. No to bychom potřebovali asi větší jezero, ne? Nejde je chytat v jednom bloku, myslíš? No asi ne, no. Hm? Nebo jako... můžeš to zkusit. Tak ho udělej. Dobře. Ale je to dost možný. Co já? Je to dost možný, že to nebude stačit. Co máš? Jo. On to hlavně odplouvá. Jde to opak, že ne? Ty něco máš? No ne, ale... Kde to je? Zřejmě jsi to nechytil. No tak znovu nahoď. Počkej tady. Aha, mám rybu. Hm? Tak to jde, no.
další ryba, ale zase je tam dole. Na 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 na. Já jsem rybář Minecraftovej. Na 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 na. Já mám bramboru. Taky schovej. To je dobrý. To je vzácný také. Nebudem mít základnu, já nevím, třeba tady zatím. Už je návštěva. Musím sekat, aha, už vím proč. Těch skeletem je to co... Sorry. Moje jediná potrava schýlí maso. Hele, už prší. Jo. Jo, aha, proto se tady portuje všude. Kde jsou, já je chytím. Oni teďka klidně se na ně můžeš koukat, ale oni ti nic prostě neudělali. Klidně se na ně prostě koukají. No, no, ale někde umřel. Perla. Nice. Dobře. Hele, jde zase vesničan. Krivo. Tam to chce zvětšit ještě tu plošinku, fakt. Ty vesničani potom někde budeme chytat, ale... Jak se může vyrobit potion? Máme na ně nějaký jako věci. Jo. Nemůžeš vylovit něco? Cože? Na potion. Jako asi by se to dalo, jo. A z čeho se dělá ten weakness? Weakness potion. Nevíš? Mm-mm.